братику, я щиро рада за тебе і за твою кохану зірочку, що ви нарешті сьогодні поєднали свої серця. Я дуже тішуся за вас, я вас дуже сильно люблю. Дякую, що ти мене познайомив з Емілією колись, і вона стала невід'ємною частиною мого життя. Вона моя душа. Я її дуже сильно люблю, і я обіцяю, що я вас не підведу, а сьогоднішній вечір тим більше. Дорога сестричко, бажаю, щоб ваше кохання ніколи не потухало, щоб колись я нянчила ваших дітей. І я. І дякую за те, що все дитинство підтримала мене, любила і цінила мене. Я тебе дуже sильно люблю. Bажаю vám šťastie. Emčo, Vasile, chceme vám předně hrozně moc poděkovat za to, že jsme tady s váma mohli být. Celá svatba je úžasná. Nevím, co bych řekla, co by bylo lepší z celého dne. Zážitek z kostela, to, když jsme vás viděli přicházet k oltáři, když vám vyznávali lásku a bavili se o vašem vztahu, bylo to úžasný. Od A až do Z. A za nás můžu říct jenom to, že vám přejeme všechno nejlepší. Ať se vám, ano, ať se vám v životě daří, ať jste šťastní, ať vám nic nechybí. Ať jste šťastní, veselí a ať máte v životě všeho dost a hlavně toho, co budete potřebovat. Držte spolu, protože není nic krásnějšího, než vidět vás dva, vidět to, jak se milujete a vidět to, jak ten váš vztah zkvétá po roky. Takže ať se daří, ať ten vztah jde pořád dopředu a prostě všechno nejlepší. Už se strašně těším, až tě uvidím v šatech, už se nemůžu dočkat, sedím tady a mám tady nervy. Už ze všeho toho natáčení, ze všeho. Těším se, až spolu už budeme žít jako manžel a manželka a budeme mít krásnou rodinu. Mám tě strašně moc rád za tvoji skromnost, že jsi strašně laskavá, ve všem mi pomáháš. Vždycky jsme spolu všechno zvládli, v těch nejhorších chvílích jsi mě vždycky podržela. Vždycky mě podržíš a v budoucnu vím, že s tebou budu nejšťastnější. Поцілунок, а не поцілунок молодих. Гірко!